Marko nafukal týčerista. Co? Já to nestrčím do huby. Tím to nenafukneš. Komu máte pop? Kdyby pičo to? Víš, jak kdyby prostě to? Co? Tak on prostě to musel zkusit hlavu. Ale fakt? To je jako... Ale fakt? Jak to víš? Tak taková kokota. Má taková kokota, tak já jsem píče nevím, co je voda. Já jsem tím padám bůh, a mám píče v zámete. Můj bůh. No to jo. Ej, já chci, aby to uschlo, tak musím si dneska, no to žádně. Chudák, ty mu to na ten ocas jeho, vole. Jo, no. Jsi viděla, jak se to otvořila pět? Jo, velký nos. Ty mu to dáš na hlavu, nebo? Jebe vám. Co? Už to není slizké. To je? Je to nazačí. Ne, to si nafouknu. Ty vole, už budu muset za chvilku jít. Co? Za 3 minuty 4. Co? To už? Jdeme na to. No, dáš si to na hlavu? Já ne. Pretty čo. Jo? Já ti pomůžu. Jdeme. Počkej, ale to musím nastavit. Ale počkej, to běžím, potom to nahrát.